pan inženýr Lang se, řekl bych, se zalíbení dívá na nápis Mogul. Na tom voze ale už přijíždí další velký favorit a teď věřím, že určitě... Tak a já bych teď požádal hejtmanku plzeňskou... Ha ha ha.
Thank you.
dala po fantastickém finiši posádka Václav Pech, Petr Lohel. Na dotazy, my zde máme tradiční pro tebe poděkování, jako každým rokem, tvůj fanda, který tě podporuje, a pojď přečíst tu básničku, kterou si složil pro Vaška. Tak jsme se tu zase sešli, parta přátel rychlejko, závodníci jak se patří, Emil Trenér Pech a spol. Přijel jsem i Roman Kresta, od Klatov krásného města, zavítal i Orsák Jaren, autu šlapal tvrdě na plyn. Mám je vážně všechny rád, vždyť jsem jejich kamarád. Tenhle krásný rychlej sport je to, co nás baví, co je ale nejcennější, to je přece zdraví. Miluju motorů řev, nechci, aby tekla krev. Každý divák vedle trati musí vědět, kde má státi. Jinak se mu svět pohatí, nechci to dál probírati. Na rampě tu vidím stát lidi, co mám hodně rád. Úla Petra, Pecha Vaška, tady je tu pro vás Flaška. Mitsubishi Evo 9 je staré jako Honza Nedvěd. Přesto vás dovezlo k cíli, na bednu jste vystoupili. Nakonec té mojí básně chci říct, že tu bylo krásně. Fandíme vám zas a znova, kamarádi z Nadějkova a taky od Vyškova. Velký potles. Mogul Šumava Rally Klatovy. Ty místo navíc asi se na ně nebudeme tlačit, abychom to neskazili, a budeme si to čtvrtý místo držet. Přesto si myslím, že to je velký... Hymna pro posádku Václav Pech a Petr Uhel. Ten, co samozřejmě do úvodu velká gratulace.